a teď tady máme jeden ženský dotaz. Můj přítel je v sexu sobec. Sám vyžaduje orál, ale mě ho nedělá. Mrzí mě to a pochybuju o jeho citech. Mám si o to říct? Děkuji, Dana. Tak já si v první řadě myslím, že ten partner může mít nějaké zkušenosti z minula, že vlastně třeba může být naformátovaný předchozím vztahem, že ta partnerka jeho předchozí nechtěla orální sex, nebo jí to bylo nepříjemný, takže nejenom, že je zvyklý, že to ta druhá osoba ve vztahu nechce, ale taky třeba si pamatuje, že jí to bylo nepříjemný a teď se jako musí popasovat s tím, že překonává nějaký jako sebevědomí a tak, že vlastně stejně i když to dělá, tak to není dobře. Otázka je, proč si o to ta žena prostě neřekne. Proč jako má tendenci dávat partnerovi, co jemu se líbí, ale sama vlastně není ochotná připustit, že jenom to, že dáváme partnerovi ve vztahu to, co se nám líbí, neznamená, že ten druhý nám to bude dávat zpátky, že si o to prostě potřebujeme říct. Čili určitě otevřít téma miluju nebo líbilo by se mi dostávat orální sex, zažívám přitom zase tyhle pocity, dává mi toto a to, je to fajn, chtěla bych to vyzkoušet a rozhodně nedoporučuji na toho partnera nastoupit už jako, jak je to cítit z té otázky, seš sobec, jo, hned těma obviněníma, hned těma výtkama, jo, spíš jako říct, mně by se to taky líbilo a ne vyčítat, není to fér, už je to špatně, myslím si, že na mě kašleš, že mě nemiluješ, jo? Protože tam vlastně se nedostanou k tomu jádru pudla a vlastně se nedostanou ani k tomu, co by jim oběma možná dělalo dobře. Děkuji za skvělé rady a budu se těšit někdy příště. Naschledanou. Hezký večer. A pokud máte i vy nějaké problémy, klidně nám o nich napište na známý e-mail intim@barandov.tv.